Ahoj všichni, dneska budeme digitalizovat. Ptáte se totiž na datové schránky a hodně. Datovky, zejména pro živnostníky, předsedy bytových družstev a podobně. Já mám datovku přes 10 let a musím říct, že to je jedna z nejlepších služeb, které stát poskytuje. A tady vás naučím používat datovku jako profík. Nebojte, není to nic těžkého, poradí si s tím mladí i seniori a společně to zvládneme. Od letošního roku bude mít datovou schránku nově 2,2 milionu živnostníků a právnických osob, jako jsou spolky, společenství vlastníků a různé další organizace. Rozesílání přístupových údajů by mělo být dokončeno začátkem března. Aktuální zákon počítá s tím, že pro různé specializace má člověk oddělenou datovku. Má tedy zvláštní datovku například jako advokát či OSVČ a zvlášť osobní. Na první pohled to může působit nelogicky, ale díky tomu tak například můžete sdílet přístup do pracovní datové schránky svému kolegovi, aniž by měl současně přístup k vašim soukromým věcem. Proto můžete mít schránek i několik. Jaké nám datové schránky přináší výhody? Za prvé, nemusíme chodit na poštu. Jakmile mám datovku, musíme úřady doručovat do datovky a nesmíme posílat dopisy. Za druhé, nemusím skladovat papíry, když mám datové zprávy uložené na počítači. A za třetí, můžu naopak posílat dopisy na úřady zadarmo a klidně poslední den lhůty, pokud tedy zrovna výjimečně není odstávka systému. Za 13 let fungování systému datovkami prošla více než 1 miliarda zpráv. Rekordní počet lidí přilákali do datovek letos v lednu prezidentské volby, protože lidi si přes ně žádali o voličské průkazy. Princip datovky je následující. Když já posílám dopis na úřad, tak je podání dodáno zpravidla ihned po odeslání. Naopak, když úřad posílá něco mně, je zpráva doručena okamžikem, kdy se přihlásím do datovky, nejpozději 10 dnů po odeslání. Pokud je to víkend či svátek, pak následující pracovní den. Datovky nebyly vždycky bez problémů. Jednou se mi stalo, že soud odmítl moji žalobu poslanou do datovky a trval na tom, že dokument musí mít elektronický podpis. Zákon o elektronických úkonech přitom výslovně říká, že platí takzvaná fikce podpisu. To znamená, že když něco pošlu datovou schránkou na úřad, je to jako kdybych to vlastnoručně podepsal. Já jsem se ale tehdy nedal a nakonec mi dal nejvyšší správní soud za pravdu a díky tomu padla i tato úřednická překážka a pro použití datovky nepotřebuji elektronický podpis. Jak teda prakticky postupovat a zpříjemnit si život pomocí datovek? Za prvé, do datovky si přihlásíte jménem a heslem, které dostanete poštou, obálkou se žlutým pruhem. Pro začátek použijte adresu www.mojedatovaschranka.cz. Za druhé, změňte si heslo a nastavte si zrušení jeho expirace, tedy vypršení, na dobu neurčitou. Jinak totiž hrozí, že vám heslo vyprší a do datovky se nepřihlásíte a budete muset jít na úřad. Heslo do každé datovky si ukládám ve svém správci hesel v prohlížeči. Za třetí, nastavte si upozornění na novou datovou zprávu, takzvanou notifikaci. V nastavení si vyberete, zda vám přijde vždy e-mail nebo SMS, nicméně SMS jsou spoplatněné. Poslední věc, kterou bych vám rád doporučil udělat, je dát do datovky přístup někomu, kdo vás když tak může zastoupit. Může to být váš partner či příbuzný, kolega, vaše účetní, aby v případě potřeby za vás zvládl něco vyřídit, pokud budete třeba na dovolené nebo v nemocnici. Můžete mu přidělit různé role a přístupy, například pokud mu dáte nejvyšší roli administrátora, může i on sám dávat dál další přístupy. Dejte si ale pozor na to, abyste všechna políčka opravdu přesně vyplnili. Když budete mít překlep ve jménu či datu narození, tak vašemu kolegovi na poště obálku s přístupy nedají.
A teď se pojďme podívat na aplikace, které mám stažené na počítači a telefonu, abych si práci usnadnil. Za prvé, stáhněte si na počítač aplikaci Datovka od českého sdružení CZNIC. Tento program najdete na webu www.datovka.cz. Je to svobodný software, takže jednak zadarmo a jednak můžou odborníci zkontrolovat, že vás nešpehuje a nemá bezpečnostní díry. Díky aplikaci Datovka budete mít na počítači zprávy přehledně u sebe. A to ze všech účtů na jednom místě. Velká výhoda je, že zprávy stažené do počítače vám zůstávají. Nemizí tedy po 90 dnech a dokonce lze kdykoliv později ověřit jejich pravost. Za druhé, na stejném webu najdete i mobilní aplikaci, která má podobné funkce. Díky tomu si můžete novou zprávu přečíst hned ve svém chytrém telefonu. Pozor, pokud si nenainstalujete žádnou aplikaci, zpráva zůstane uložená v Datovce pouze 90 dní od doručení přihlášením. Proto opravdu doporučuji si aspoň jednu aplikaci nainstalovat. Alternativně si můžete archivaci zapnout na portálu občana. Abych měl ve zprávách pořádek, udělám si do svého kalendáře vždy poznámku, kdy mám přibližně zkontrolovat odpověď od úřadu nebo kdy mám termín něco udělat, třeba podat daňové přiznání. A taky mám každou zprávu nazvanou podle projektu, kterého se týká. Můžete si také zvolit možnosti přihlášení. Jméno a heslo jsme už probrali, ale bezpečné přihlašování jde i přes mobilní klíč e-governmentu. K Datovce přiřadíte podle jednoduchého návodu mobilní klíč nafocením QR kódu a máte zabezpečený přístup bez znalosti hesla. Přihlásit se také jde identitou občana, bankovní identitou, kombinací jména a SMS nebo certifikátem. Mobilní klíč je asi nejjednodušší a dobře spolupracuje i s aplikací v telefonu. Zkoušel jsem i elektronickou občanku s čipem. Ale to je trochu noční můra, protože tam je asi 5 kódů, kdo si to má pamatovat, takže tu doporučit nemůžu. Pojďme na nejčastější dotazy. Často se ptáte, jestli můžete sloučit více datových schránek do jedné. To ale nejde. Žádný typ datové schránky nelze sloučit s další datovou schránkou. Ale v aplikaci Datovka, když se přihlásíte do všech svých datových schránek, vidíte přehledně, co se v které datovce, osobní nebo firemní, děje. Další dotaz. Co se stane, když přístupové údaje do datovky nevyzvednete, zahodíte nebo vrátíte? Pokud si nevyzvednete doporučený dopis, bude vám doručeno fikcí. Dopis s přístupovými údaji bude po 10 dnech od dodání považován za doručený. V případě, že dopis zahodíte nebo vrátíte odesílateli, dojde i tak k automatickému zpřístupnění datové schránky po 15 dnech. Pro nové přihlášení do datové schránky je pak nutné zažádat o vydání nových přístupových údajů na pracovišti Checkpointu, bankovní identitou nebo mobilním klíčem e-governmentu. A poslední dotaz. Co dělat, když mi úřad pořád posílá papíry, ačkoliv má povinnost mi doručovat do datovky? V takovém případě je vám dopis platně doručen, pokud jste se s písemností seznámili, a to i když přišla třeba papírově. Pokud však úřad nemá doklad o tom, že vám dopis doručil, můžete namítnout neplatnost doručení a případně i žádat zrušení rozhodnutí a případnou náhradu škody. Nelze ale vyloučit, že na dopis z úřadu se vztahuje některá z velmi vzácných výjimek, kdy se má písemnost posílat poštou. Proto doporučuji spíše velkorysost a dopis převzít. Když vám úřad chybně doručí papírový dopis poštou, ačkoliv má používat datovku, můžete podle správního řádu podat stížnost a na úřadě si pak budou muset udělat pořádek. Je potřeba dodat, že datovka nejsou jen výhody, ale znamená i povinnost, že daňové přiznání musím podávat jen elektronicky. Třeba přes portál Moje daně, nebo právě datovkou, vždy spolu s formátem XML, aby to stát načetl přímo do svých systémů a nemusel zaměstnávat další úředníky, kteří to ručně přepisují. Výhodou, která byla zavedena díky Pirátům, je, že elektronicky lze podat daňové přiznání o měsíc později, tedy do začátku května.
Výhodou datových schránek pro stát je výrazné zlevnění doručování na straně státu o miliony korun. Ale taky jde o zrychlení soudu a dalších řízení. Ty se leckdy protahovaly kvůli problémům s doručováním protistraně. Díky tomu, že datovku teď už má každý podnikatel, advokát i právnická osoba, se tak ve velké části řízení stanou průtahy způsobené doručováním minulostí. Pro nás, uživatele, je to obrovské zjednodušení. Všechna důležitá korespondence na jednom místě. Zdarma a přehledně. Velký krok v digitalizaci. Další informace najdete na webu www.chcidatovku.cz.